tati? No. A mohlo by to prasátko být třeba větší než já? To víš, že mohlo. A tati? Ano. A bude mít ty velký zahnutý zuby na hlavu? Zahnutý zuby? Když vydržíš nejíst, budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho vidím. Jsi úplně retardovaná. Úplně. Já jsem úplně nahej. Úplně. Yeah.